ten strom s vyrytým srdcem si jim jménem. Ten strom s vyrytým srdcem si jim jménem. Strom s vědětým srdcem svým jménem. Za svobodná. Koncerty. Bude tady Jirka Dědeček a bude tady Petr Linhardt, jenom co jsem viděl. A tak přijďte, protože pokud vás bavilo tohle, tak tam to vás bude bavit 100%. Už jsem se rozhodl, hotovo.